Máme teda čtyři kameny hotový. Jdeme se podívat ještě na tenhle ten. Jo no, to je klasický space. Oh. This place again. Tady jsme byli někdy. To se mi volá konězda, že jsme tady někdy byli. Čo, tady jsou docela roztomilý felas. To je nějaký rozpadající místo tady. Se mi to moc nelíbí. Jsem mu pak vysměl, až to dohraje. A on to dohraje za chvilku, si myslím, on dává poctivý streamy. O kurva. Počkej, on jenom padal, dobrý. Ty máš jeden backstep, brácho. Jo, tahle lokace je jako sere mě. Ale designově je luxusní. Sotva jsem senka došel, už mě sere, ale jako designově je luxusní. Hlavně ať nerolluju. Nesmím tady rollovat, nebo to je insta rip. Já... Dobrý. Dobrý. Tohle není Blighttown, Blighttown byla ta druhá lokace. Ta lokace, jak jsem tam jel tím, v té kleci dolů. To byl Blighttown, kamaráde. To byl Blighttown jak vyšitej. To tady je strašně moc lootu. Tady to asi nesvartnu dolů. Já bych si pak ještě dal možná nějakou soul hru. No zkusit stáhnout ten Bloodborne, děcka, dokud mám to PS Plus. My jsme si dali Bloodborne. Pojď Dark Souls 3.1.1. Mám tam dát mou postavu z level 246, Vláďo, mám si ho spawnout k tobě. Nějak přes 240 tam mám level. Tě vyndám jak nic. Ty mě vyndáš tak možná něco jinačího jak nic, ale... Ale v tom mě asi nevyndáš. Oh. Klasika. Však to jde, Petře. Myslím, že jsem se trošku sekl. No, nevadí, stejně jsem se chtěl podívat. Stejně jsem se chtěl podívat ještě jinam, že jo. A ještě tam mám nějaký jinačí postavu, menší level. Tak bychom si to mohli rozdat, Bláďo. To já jsem přišel o svou humanitu. A jako klidně bych sem dal Dark Souls 3 jako přes to. Normálně přes ten Summoner Stone. Okej. Okay. I can see something here. And I will loot it immediately. It's not important, but I need it.
Ale já mám víc těch postav, že jo? Já jsem to Dark Souls dohrál několikrát. A ne vždycky jsem si zakládal jakože úplně nový účet. Teda nový účet, no... Ne vždycky jsem šel New Game Plus, já jak se soustředím tyjo tady, tak já mi nejde mluvit. Ty jak hodíš dolů ty píčko. No jako mám trošku větší level, než bych měl vlastně mít na tady tu oblast, neříkám nic, ale jako víš co, můžu tady furt jako... Furt tady můžu jednoduše spadnout dolů a zabít se, že jo? Já než půjdu tam, tak se pám ještě nahoru. Nejtipnější, že já jsem jako ani nějaký to nelevlil. Víš co, já jsem si neřekl, že prostě budu běhat v jedné lokaci a budu si dělat level, to jsem nikdy nedělal, takže jako prostě tam bude, já nevím, tam ten scaling bude fungovat nějak zvláštně v této hře. A o to jsem přišel, ne? Nebo ne? New version of Superman comes out as a bisexual. What? What a shit is this? Já jsem už byl. Jo. Na senka nahoru jsem se furt nedostal. Ale moje duše. Opět se k ním nedostanu. Že jdeme důle. Oj. To je zamotaný zase jak prdel tady. Maria boha. Ježiš, co je tady? Za nádor. Já se ještě dá taky dostat dolů. Jo. Nazdar. Tady z těho těch enemáků nedostávám vůbec nic. Já si myslím, že do téhleté lokace Jsi měl jít. Jako v druhé v pořadí si myslím. Buď do druhé nebo do třetí. Pořadí. Hele, bába! Já si od tebe něco koupím, když jsou děcka chudý. Akorát tady nic nemám, bábo. Bábo, ty to máš nějaký předražený. Já si koupím šíp aspoň. Bohužel jo. Já nemám ale souly, teta. Já bych ti pomohl, ale nemám souly.
Strašně rád bych pomohl tvým dětem. A? Možná si ještě něco koupím. Třeba má to drahý jak prase, jo. A tak a jdi někam. Je tam fotka z komiksu, jak se cucá s typkem, co má fialové vlasy. What the fuck? Cože? To je prasata? Ne, to jsou myši. Takže to jsou prasata jak Dark Souls 2, jo. Já jsem plaguec. Mám něco na Blake? Nice, mám. Tyhle, to mě připomnělo Plague Tale Innocence 2 bude, ne? Co nevidět. Přátelé, jsme na to připraveni. Ty krávo. Tady s ním teda bojovat nebudu, do prdele. Tady s ním bojovat teda nehodlám. Pojď, spadni. Já ne, ty spadni. Dobrý, nice. Tebe sere mě, že to? Že tady v tomhletom Dark Souls, tady v tomhletom Demon Souls ti ten loot prostě nespadne do inventuráře. Týpek teďka spadl dolů. A ten loot prostě bude někde na zemi, že jo? Já to nebudu moc vzít zpětně. Nice. Tyjo, srdka už má naplánovaný celý další rok, tyjo. Lidi plánují rok dovolenou. Srdka plánuje hraní her. Takže toho tlusťocha ten moc vůbec unese do hlavy. Au. Magore. Neser boha. Neser boha, když ho bolí noha. Tak. Focus on the firebombs. Mám nějaký firebomby. Já nemám ani jednu firebombu. Když tam bude něco s firebombou, tak jsem zase v prdeli. To co je? Kurva, já jsem zavíral v okno. Dobrý. To co to tam je za sráče? The fire is the best option. Ach bože, já zase nemám firebomby. Ty vole, tak jako... To je prostě další boss fight, který je... To je prostě zase další boss fight, který je dělaný... Na specifický postup, který nedokážu teďka splnit asi. To nejsou ryby, to jsou pijavice, se to jmenuje líč. Líč mongol. Hmm.
Ráško, to byl hardcore. jako tahle ty vole, tahle ta lokace prostě měla být jako v pořadí druhá. Nebo třetí, nevím co takovýho. Já jsem do ní neměl jít jako do jedné z posledních, ty vole. Za mě, jako nejhorší byla ta druhá, jak jsem byl, jak tam byl ten Flame Lurker. To byla nejtěžší oblast ze všech. A i ty bossové byly docela na hovno. Ten Flame Lurker mě dal docela přes rypák, no. A je. Teď to bude prej toxický. Look for a to poison. Uh-oh. Tady to bude toxické, prej říkali. Welcome to the pool. To já jsem za ten boss fight dostal 11 000 soulů. Já jsem fakt měl jít semka prostě jako do jedné z prvních oblastí. Teďka je to pro mě strašně jednoduchý, že jo. A zároveň jsem strašně trpěl v té jedné oblasti, takže jsem měl možná čeknout nějaký guide, jak se to má chodit jako. No tady to bude toxický, že jo. Máme dost léčení na poison. No dobrý, máme 16 na poison, tak to je fantazie. Tady pak bude most, má nějaká zkratka určitě. Just keep going. Kámo bráško, tohle je soukromý koupaliště normálně. Luxusní koupák. To je koupáček aspoň. This place again. I'm stuck in swamp. No, to seš? Jako tady tyhle ty... Jako reálně tady tyhle ty věcičky, tady tyhle ty textáky hodně pomáhají. Co to je za Beyblady tady? Co je? Piráňa. Kam bráško, to jsou piráni normálně. A Venetore, nazdar pane, čau, jak to jde, dneska. Zdravíčko. Právě se tady brodím sračkama. Mám se docela skvěle. Sesko, to nebyly ryby, to byly pijavice, to byl leech monger. To byl prodejce pijavic. A postup je asi takový, že si vlezeš nahoru, hážeš po něm ty bomby, ty fire bomby asi. PvP v BDO? BDO? Co je zkrátka BDO? BDO, battle, nevím co to znamená ta zkratka. Black Desert, teď už vím. Já tady všecko poberu zatím. Bude to možná trošku bolet,
Ale ten loot musíme mít v našem inventoráři. To je, kámo, práško, povinnost. Ať to stojí, co to stojí. Loot musí být náš. No teďka to řízneme tady, mané. Ať to nemusíme jít celou tu cestu znova. Já bych to řízl tady. A budem tam, hoši moji. Takže máme celkem dost zatím těch blbostí na to léčení. Ta léčení, na to toxic hovno. A bylo by, že tady nejde rolovat. Ale řekl bych, že to je spíš lehčí než Dark Souls. To je vlastně první soulovka tady tohle. Tam je nějaký překvapení nahoře. Máme ještě něco tady. Tak to ještě poberem tady. A těch 18 nám snad vystačí. Se mi to tady docela nesmírně sere, že tady musím brodit hovnama. Je to bolest, ale je to příjemná bolest. A je to teda strašně krásný, no, ten remake. Jako fakt si to užívám. Po vizuální stránce. Tak můžete chvilku povídat, zase tady budu brodit hovnama, tak můžeme rozjet nějakou konverzaci. Na téma Daniela Gabriela Blady a její průchod Dark Souls 3. Ježiš, tam je nějaký ten? No to se posral, ne? To spolu budeme bojovat v těch sračkách, jo? Tak to potěž prdel, bráško. Tak já to nestihnu asi všecko pobrat tady. Proč jsem to... to jsem nechtěl. Jak to, že tady můžeš rolovat a já ne, ty kurvo? Ne, do prdele. Já si umřu. Já tady nemůžu rolovat. To je čupka, skurvená. Já jsem tady nemohl rolovat, já jsem měl úplně omezený pohyb. A ona tam v tom mohla rolovat, tak to je trošku nefér, ne? Takže to teďka musím jít znova. Děkuju. Díky, Luciku, že jsi včera vytáhl ovladač. Ty vole, mě tady ta lokace tak vysírá. Ta cesta přes ty sračky je fakt hrozná tady. Já jsem měl hnedka do té mlhy, kurva, nesrát se s tím tady. No já jsem chtěl najít tu zkratku, co tady někde je. Tak měla být nějaká zkratka, která mě... Díky které nebudu se přestavit ty hovna furt dokola. Jako bylo to strašidelný ta informace, co jsi mě řekl, neříkám nic. No já jsem se, vole, polekal trošku. Ale u Lucíka jsem si zkoušel na PS3 Killzone, ty vole. To taky byl krásná podívaná.
Jo. Však ona i ta hra je dobrá docela. Taky možná někdy probnu nějaký killzone, ale bojím se jako hrát nějakou hru, kde se střílí na ovladaču. A teďka zase proběhnu kolem toho kokota a bude to všecko dobrý. Nice, dobrý. Teďka nespadnou dolů zase. No, mám pocit, že jsou v píči, bráško. To je nice. To byl rol, který mě zachránil tenhle ten ráno. A půjdu hnedka do té mlhy, šukám to. Ať je tam, co je tam, já to stejně zabiju a nepotřebuji nějaký zkratky. Nice, jsme tu. Kámo, bráško, jsme tady. We made it. Mě to strašně vytáčí tady ta oblast, tak se nemůžu pořádně hýbat, takže já to prostě nějak projdu. Jsi tady nějaký zupa loot, tak sorry jako. Hold ho prostě mít nebude, no. Soulů mám jak namrdaných. Že to mě úplně netankuje. No tady jsou vlastně ty dva kokoti ještě zase, jaj. A tady se furt někdo zabíjí sám od sebe. A co je toto? Počkej. Co je tady toto? Mě to strašně nedá, ty vole. Jsou takový idiot, který furt musí něco prozkoumávat, ty vole. A tak ono je to potřeba, že jo? Chceš aspoň pořádně projít ty lokace, ale tady mi to sere v tom blatě. Jakože extrémně. Teďka musíme tady ty dva kretény zase zabít. Great Cub. Hlavně nespadnou do blata. Jinda. Tak. Jo, já semka normálně jdu, já na to seru. Já bych tam vlastně někdy nějak nešťastně umřel, tyjo, já bych se normálně odinstaloval, takže nebudu radši sem už. Nothing. Ano. Jo, to je nějaká ta mařka. Kau. Jsou sami sociálně slabší, ty jo. Jo, to je zase ta sama. Já nic nechci od tebe. Mám si koupit aspoň nějaký léčení.
Tak jo, no. Už jinak nedáš. Čekám v chill. Chci sem, ne? Co vy tady máte červej dýchánek, kurva? Debilci. Jak to, co jsem říkal s tím, že tahle ta lokace má být jakoby druhá v pořadí, tak to jsem teda pěkně kecal. Tohle je skurvená rakovina, tyjo. Je to tady strašně malý, furt musíš točit kameru jak ta píča. Tohle jsi tady v toxiku, ještě že ty mobky jsou slabý aspoň, když už nic. Co nám líbí tahleta oblast? Rakovinka, co? Welcome to the liar. Co to je? Je nechutný tady docela. Kámo, hry zase jsou do prdele. Tady se dá vylez nahoru. Jakože bráško, tady je to pěkně hnusný. Weapon damaged. Nice. Jako strašně to tady zamotaný. Fuj. Vůbec tady nedokážu zorientovat. Yeah.
No. Je to teoreticky možná bude ta zkratka, ne? A tady ty itemy asi seru. Mě to úplně vnitřně zabíjí. Doufám, bude ta zkratka, děcka. Dobrý skočus. Nazdar. Yes, je to ono. Jak to jde? Ale výborně. Yes, je to ono, nice. Jde to skvěle. Ještě vyčistím tady jednoho nebo dva bosáky v této oblasti a myslím, že mám dohraný. A mi to trošku začíná bolet tady v této oblasti, jakým způsobem je ono, jakým způsobem poskládána. A jinak pohoda. Pohoda jazz. Pak by se mohl zkusit testnout ten Final Fantasy. Dokud mám ještě to PlayStation Plus. Takže teďka někam nahoru jsem potřeboval jít, že jo? Tady má. To vypadá, že možná byl nějaký boss. Tam je světlo na konci tunela. Než jdu k nimi dolů, vole. Debile. No, necháme to být. Necháme to tady být. Je to tady strašně začín... Ne! To jsem přesně nechtěl, ať se stane. Mě to tady začíná pěkně srat, ty vole. Tam na to pěkně šukám, tam dole. Takže jsem se musel projít, vole, peklem, aby jsem se dostal nahoru, takže na to seru tam dole. Ať je tam, co je tam. Nepotřebuju to. Takže počkej, teďka zase tady má. Ne, tady. Tak. A teď tady, jo. Jobo. Tak. A jdeme se pát, co se skrývá tady za těmito vrátky, moji miláčkové. The fire is the best option. Ach, já zase nemám fire, ty vole, ale. This one is so easy. Takže je tam nějakýhle boš, tak já si dám zase to. Já si dám zase tohleto.
A musí dát tohleto, když tak, ale to je asi k ničemu, když je Fire Best option. Wow. No. Co to je za rakovinu? Co bych k tomu řekl? Tyjo, ani nemám takový ten dobrý pocit, že jsem zabil bosáka. Úplně popravdě, nemám ani takový ten dobrý pocit, že jsem zabil bosáka, jo. Ta lokace mě ale teda dobře srala, jo. Tahle lokace mě extrémně srala. Tyhle sračky na každém rohu. Tak, skočíme si pro bonfire. Jako nechci to zařeknout, jo, ale zatím jediný boss fight, co mi dělal problém, byl ten Fire Lurker, protože prostě jsem na to neměl ještě level asi, největší pravděpodobností. A nějak jsem všechno tak nějak rychle dal. Man Eatera jsem se asi jednou nebo dvakrát vrátil. Jak to bylo hodně v pohodě všechno. Tady čau chábr, pavouk už si dal? Čus Tomíku, jo, pavouka už jsem dal. Já jsem ten den měl vole nějakou špatnou formu. Ten den to bylo blbý, vole. Tak, paní. Poprosím. Si dexku. Nakládáme velký damage. Tak. Hodinda. A můžeme se vypravit. Dál. Jo, protože to je nějaká Dark Moon ještě tráva, ojojoj. Máme hodně trávy teďka, máme hodně druhů trávy, hoši moji. Moc trávy. Zjistěte mi, jestli v té lokaci předtím byla ta mantra okřídlená poslední boss, protože všude byly tři, a tam byly jenom dva bosáci. Jaj. Jsem to trošku vzal hopem.
Go forth, Galvin. May you be unharmed. To je tady tenhle ten debílek? Ale tenhle tam byl v loru hry na začátku. Tady ta s tím rytířem, s tím blbečkem. Ty se vypravili do té mlhy a nevrátili se. Teď by měl být asi poslední. Ty krávo. No, sorry. Musím tě zabít. Try pary. Oh, okay. You will not turn back. I shall let no harm come to dearest Astraea. There you rot in the deepest depths of the swamp. I must insist my help upon our haven. You abandoned us long ago. What right do you have? Co se mi líbí? Leave us be. To se mi hodně líbí. Pojď ještě. Sakra. Býval jsem lepší, Mr. Parry. To je Astra, to byla v tom lore, no, docela pěkně popsána. To byl její věrný rytíř. Aj. To byl Plague? You killed him, didn't you? Very well. I can no longer resist you. To bylo divný. Já jsem mu nechtěl třeba zabít. A tam asi nebyla jiná možnost, než ho zabít. To je na hovno. Ach jo. Já jsem mu nechtěl zabít, čete. Čo, to se tady jenom spawneš a už máš plague. To je ale skurvená lokace. To co ty věci tady? Já jsem se pro ně rád vrátil. Dá se tam nějak skočit? Dobře. Ale by mohl jít tudma. Protože tam nemám čím se zbavit toho plagu. Co, mě tady ubijou děcka, kámo. Já jste viděl, že se na to mám vysrat. Jste viděl, že se na to mám vysrat, do prdele. Kurva. Se skočím pro ty duši, doufám, že tam aspoň dolezu. Ten plague dává jak prase, tyjo.
děláš prdel, ne? To si děláš prču ze mě, ne? To co je? Za skurvený děcka. Dobrý. A proto si čete nedělejte děti. Dopadne to pak takhle. Budou to skurvený morový děti. Dobrý, pobral jsem co šlo, ty na zbytek tady seru. Tahle lokace mě bolí. Vnitřně tady umírám. Nemají propojení na net? Nemají propojený Twitch účet s YouTube účtem? Jsi na to kápl, Matuško. Tohle je ten Nexus, který byl schovaný. No, nebo to je vlastně tohle je ten Archstone, který byl schovaný, nebo takhle. Tohle je ten Beast, který by měl být schovaný pod tím. Pod Nexusem. Har, the old one calls for thee. Let us proceed below to its lair. Granted thy wish, a new demon. Come now, be good. Let's proceed below to its lair. Pojď se mnou. Pojď. Tak nic, tak jdeme asi sami, čete. Ty vole. Tohle je ten velký beast, který změnil vlastně celou tady tu... celý tady ten svět, celou tady tu boletárii. Jo, má to tady poněkud zarostlý chlapec. You have been chosen
by the Old One. Will you seek the everlasting demon souls? Or has the monumental blinded you? Whatever your choice, you are our first visitor. May you be welcome here. Že můžeme si vybrat. Můžeme si vybrat. Jestli ho zabijeme nebo ne. Surely you have seen for yourself the pain and suffering that fills this world. A já ho samozřejmě zabiju, zmrda. The Lord is merciful. So created the Old One. A poison to the poison. To je, on se moc nebrání, ne? Ale už je starý. Když teďka poslouchejte, když teďka dávejte pozor na to, co říká. To je docela zajímavý ten lore. Hele, Petře, tohle bys možná taky zvládl, ten boss fight. Si dělám srandu. Ne. No one wishes to go on. Thy work is done. Slayer of demons, go back above. The Nexus shall imprison thee no longer. I shall lull the Old One back to slumber. Old One, along with the Maiden, were swept back into the lulling fog. Volataria was spared from the demons, but also lost its knowledge of the soul arts. The souls lost during the pandemonium were never retrieved. And today, the unstable world has another monumental to hold its fabric together. A brave new hero of unprecedented power. Kámo, běž něco dělat. Dík.
Tak jsme to dokázali. Tak jsme to dokázali. Ale jako po prvních dvou streamech, nebo de facto po tom prvním streamu jsem měl takový jako pocity, že to bude kurva bolet tahle ta hra, ale jako je vidět, že to je fakt jako první svýho druhu. Že ty boss fighty byly podle starých modelů, takže to pro mě fakt nebylo těžký. Nebylo to pro mě fakt vůbec těžký. De facto jediný problém jsem měl s tím Fire Lurkerem. A tam byl zase problém, že prostě on byl stavěný na vyšší levely asi, tam se směl dostat až později ve hře, no, takže proto s ním byly problémy, no. Special thanks. A moc pěkná hra, jo, já jsem si to teda užil, děcka. Já jsem si to extrémně užil. Úplně jsem u toho nemluvil tak, jak normálně, protože jsem se dost soustředil, aby ten gameplay nějak vypadal, ale nebylo to těžký. Nebylo to těžký, ty lokace taky nebyly bůhví jak jako složitý na nějakou orientaci. Až teďka ta posledně byla taková zvláštní, tam jsem trošku si pobrečel. No ani ne pobrečel, spíš mě tam srala ta bažina, jak jsem se tam furt motal jak piča, trvalo to. Já mám rád progres. Takeshi Kaji? Kaji-san. Tyjo, to je strašně pěkný, jak tady děkuju každému jednomu. Předpokládám, že tenhle ten týpek... Jo. He passed away. A jako musím říct, že neskutečný vizuál tohoto hry. Jako já jsem fakt hořel. Jak to strašně pěkně vypadalo. Opravdu strašně pěkně vypadající hra, na to, že to je soulovka, tak myslím si, že ani Bloodborne nevypadá líp než tohleto. Toto je fakt jako majstrštyk, co se týče vizuálu. I ty boss fighty byly dost jako pěkně udělaný, co se týče vzhledu a designu. To, že byly už lehčí, to už je věc druhá, ale musím říct, že fakt byly moc pěkný ty boss fighty. Hodně pěkný. Zahrál jsem to asi za 15 hodin, což není moc velký čas. A jsem to dost jako procházel ty lokace, jo. Fakt jsem se snažil projít každou možnou odbočku. A i tak jsem to prošel velmi rychle. De facto jediný ten boss fight, co mě fakt jako zdržel, byl ten Flame Lurker. Protože on byl dělaný na jináčí level, no. Myslím si, že kdyby jsem tam šel později ve hře, tak ho dám jak nic. A pak mě chvilku trvalo, než jsem vlastně pochopil, jak funguje ten drak, ten King Dragon, nebo jak se jmenoval. Dragon God se jmenoval. To byl vlastně boss fight, který funguje na takové stealth mechanice. Bylo to docela prdelní, než jsem to pochopil. No a Elden Ring, no, to bude, ten se taky moc těším, to bude další natrhní prdel a posrtrenky hrát, jo. Asi to nebudu nějak dopodrobně rozebírat, přece jenom už je to jako remake hry, která někdy vyšla, takže nebudeme to zase až tak extrémně rozebírat. Nicméně obtížnostně to je docela jednoduchý, no, de facto není těžký. Pro mě jakožto někoho, kdo dohrál několikrát Dark Souls 3, myslím, že Dark Souls 3 fakt jako umím dobře hrát. Jedničku jsem taky ve své době hrál hodně často a prošel jsem mu asi za 4,5 hodiny nebo tak nějak, když jsem tomu dupal. Tak to pro mě fakt nebylo těžký, no. Ale užíval jsem si to i přesto, že to bylo takový... Já jsem z toho ani necítil ani to Souls, jo. Protože prostě, jo... Už mám něco nahraný, ale i tak jsem si to užíval, jako takovou hru, kde prostě chodíš a prozkoumáváš okolí. Za mě skvělý. Určitě tady tuhletu hru nevidíte na streamu naposledy. Určitě se k tomu vrátím minimálně, jako zkusím nějaký jinačí buildy, jinačí zbraně. Možná zkusím magii, to je tady prej ještě víc OP. Takže možná dáme někdy nějaký mage run. Nicméně teďka si na pár streamů dáme určitě volno od Demon's Souls, obecně od nějakých jako složitějších her. Teďka bych spíš dal nějakou jako odreagovačku. Napadl mě ten South Park, co mě koupil Lucík, to možná můžem zkusit, nebo ještě uvidím, co dáme příště. Každopádně tohle byl Demon fucking Souls. Doufám, že jste si to užili.
ještě jednou opakuju, já jsem si to užil úžasně a jsem rád, že jsem si to zahrál. Jsem rád, že jsem si koupil PlayStation a zahrál si tuhletu bombu. Protože to stálo za to. Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended. This is the Nexus. It holds together the northern land of Boletaria. Thou canst not quit the Nexus, but the five Archstones will guide thee to the outer lands.